Ahoj, já vás vítám u mého videa. A tohle video je speciální, protože vlastně nikdo netušil, nebo aspoň si myslím, že jako někdo tušil, ale někdo se měl ten v komentářích, jestli náhodou nemám další mravenčí kolonie nebo mravenčí královny. Dneska se to dáme ukázat. A vlastně bude to taky takové mravenčí vylepšení, ale mravenčí vylepšení to není, ale zase ují to pokrok mých kolonií a vlastně jedné královny. Já budu zdržovat, jdeme na to. A vlastně, jak tady můžete vidět, mám tady tři kolonie. Tahle ta uprostřed Lasius Niger, to je mé kolonie Lasius Favus, a to je vlastně kolonie Myrmica Rubra. Vlastně, tu kolonii Myrmica Rubra jsem vlastně chytl, byla to už kolonie, prostě jsem to chytl, nebudu říkat jak a kdy, protože jako byste mě za to mohli i nenávidět, jako že vlastně je to tak špatný, ale jako evidentně se jim v tom líbí, akorát že pořád se snaží najít nějaké nové pavání, takže jim dávám dvakrát větší porce. Tady královna Lasius Niger, tu jsem chytil v sobotu na kameni, se tam vyhřívala, tak jsem ji chytl a už tam já myslím, že jedno vajíčko, dal jsem jí medík. A tady klasika mé kolonie Lasius Favus, 7 mravenců. Pokaže, kde jsou? Jsou tady v téhle sekci s vlastně larvama a vajíčkama. Protože vlastně oni mají rádi vlhko a ty kokony mají rádi zase jakoby ten sucho. Tak jsou tady s královnou a s panem mravencama někdy. Všem jsem dal dneska medík. A budu tomu říkat medík, prostě je to moje tradice. Ale to se tady zase chodá zase k tomu, bohužel já nepomůžu. No. Já jsem se s vámi pro tohle video rozloučil. A ahoj!